Čus, jsem Živrika a dneska další video z Magic Craftu Smaky. Čusík. A dneska, konečně lidi, už můžete si všimnout, už máme ty červený oči, jak jste teda mohli vidět i minule. Je to taky docela jako divný. A jsme teda upírava. je to fakt zvláštní být tím upírem. Jinak Maky, koukni na mě. Chcem se kouknout, máš taky ty zuby nebo ne? Nevidím je. Je zvláštní. A kde máš ty zuby? Já je taky nemám, ale jestli jsem si teďko četl nějaký informace, tak bychom právě měli mít jako vidět prej i zuby, ale je to zvláštní, nemáme teda vůbec nic. To vůbec nevadí, si myslím. Jo, nicméně, dneska teda máme tady novou verzi tohohle modpacku, nechali jsme si updatenout náš klient, no, prostě ten modpack jsme si nechali updatenout a přibyly tady nějaký nový věci, nějaký questy tady přibyly, úplně totálně předělali, jako by ty questy tady, můžete všimnout, jsou tady nějakýhle vykřičníčky a podobně. A zároveň, co jsem si teda všimnul, to teda nevím, jestli tady bylo minulé, ale předpokládám, myslím si, že to tady asi nebylo. Je tady nová questová line, která se jmenuje Mayor Position Available. A když na to kliknem, tak mně přijde, že tady teda budeme evidentně asi stavět nějaký město. Takže to bude jako zajímavý. Tady potom musíme dát, že New Mayor, musíme tady postavit nějakou, teda udělat si nějakou stavební tyčku novou a budeme tady třeba prostě stavět radnici, nějaký dřevorubeckou chatu a takovýhle prostě různý věci, je to tady fakt hodně. Flower shop koukám, restaurant, jo, tohle to bude hodně zajímavé. Budeme potom stavět teda asi nějaký městečko a nevím, jako, jak nám dlouho to bude teda jako trvat, protože podle mě, jako buď to bude mrňavý, a nebo no. to budou obří stavby, jako to fakt nevím. Jo, takže na to se potom určitě někdy v budoucnu kouknem, to jako času dost na to. Nicméně, myslím si, že i přidali nějaký dimenze zase, protože jsem se koukal, že tady teda The Beneath ten tady byl, Ratlantistra tady taky byla a Midnight mi přijde, že tady nebylo. Takže tady asi máme novou dimenzi. Jo, že... Tak je to možný. A pak jsem tady zase předělal, nějak to upravil, tady zase Twilight Forest, ano, Bitwillens ten tady jaký byl a Limbo, to tady bylo, protože to jsme už jednou potkali nějaký takový ty dveře do neznáma, takový, víš co myslím? Jo, ty byly minulou noc tamhle. Jo. Někdo. Dobře, no nicméně tak to bylo ono a tam se určitě taky někdy koukneme. Ale dneska lidi budeme ještě pokračovat v těch upírech, protože jsem tady zjistil, to bylo tady v tom, počkejte, v čem že to bylo? Magic? Jo, v tom a tom. Teď když si všimnete, tak tady máme questy ohledně těch upírů, jo. A máme tady teda to, že jsme teda se stali upírama, to se nám stalo teda, no, to se nám podařilo minule. A máme tady teďko další pokračování, že máme vytvořit nějaký oltář, nebo altar of inspiration. Reálně nevím, jako co to je. Zjistíme to asi... Já zase lezu na slunčku, blbka. Zjistíme to asi v průběhu dneska, takže se na to zvědavej. Maky, musíš mi s tím ale pomoct. Jo, já jsem se šla jenom vyspat, abych mohla jít ven, víš. Dobře. Hele, prosím tě, potřebujeme na to klasickou lahvičku, prostě volnou. No. Potom 3 skla a 3 iron ingoty. Jo, tak já jdu těžit písek. Dobře. Iron ingotu máme tady hábaně, takže to je v pohodě. Jo, jenže já to nemám kam dát. Super. No. Jsi si neuklidil inventář? Ne. Jak překvapivý. Nicméně, ještě si jen říct, že jsem tady získal, nevím proč zrovna tohleto, ale je to netopír v kyblíku. Co to je? Nevím. Získal jsem to z nějaký bedničky, jsem tady ještě nějak zaškrtával ty questy, které jsme jako v fuzovkách udělali. A nevím prostě, k čemu mám netopíra v kyblíku, lidi. Mám dát pravý tlačítko tady? Nevím. Já jsem teďka vylovila z vody aquamarine. Je to možný? Počkej, já jsem to dal. No. Aha, tak už to nevidím. Já jsem to dal a měl jsem takový ten efekt, že vidíš jakoby moby přes ty stěny a takhle. Jo. To bylo celkem zvláštní. Ale no. Že ty chceš sklo, viď? Jo, takový to klasický. No jasný, to ti jdu vypálit. Dobře, tady teda dám kyblík, teda když jsem ho teda měl, tak ho tady dáchám. Teda bylo by možná dobrý, no, použiju třeba. Jinak to teda uděláme a uvidíme teda, co to, k čemu to vůbec teda jako bude. Já osobně teda, abych se fakt přiznal, vůbec nevím, k čemu to bude. Enchantovaná knížka,
Prostě mám lidský srdce, to můžu sníst. Nevím, já jsem ho uklidila. Aha, já jsem měl lidský srdce a to mi přidalo tý krve habaděj. No, vidíš. Super, paráda. Tak jo, aspoň nemusím kousat maky. Jinak tam už máš krávy. No, budu se půjdu najíst. No, ale hele. Teda nezabij mi je, jo, dobře. Prosím. Právě tady to s tím oltářem a takhle. Tak ten oltář by tak prej asi měl být na nějaký jako level upování právě těch upírů nás. No. A zároveň hned potom je další quest na to, aby jsme si mohli třeba dělat nějaký zásoby krve a podobně. Mm-hmm. Takže možná ani nebude potřeba, aby jsme tady měli habaděj těch zvířat a podobně, aby jsme nefurt kousali a třeba se tam bude moc nějak něco udělat na to. A mě to nevadí, že je tady mám. A to tebe furt baví, furt nemusela k ním chodit a dávat Včko, aby tak si prostě furt ještě je kousala. Ještě jsem k ním nechodila, takže mi to nevadí. Dobře. Tak jo. Kouknu se, máme normální lahvičku teda? Já myslím si, že ne. A máš to sklo? No, vždyť se ti tam vypaluje. Jo, dobře. Já se teda musím podívat na tu lahvičku teda, no. Protože ta by se jako měla jako hodit, tady nikdy nic nemáme, no tak to je pěkně na prd. Dobře no, tak já vezmu to sklo, máme ho 9, normální klasická lahvička se dělá taky z klasického skla, že jo? Ano, 3, dáš jako kyblík. Jo, dobře, super, tak to úplně ideál, to úplně stačí a já to rovnou vlastně můžu vycraftit. Takže lahvička... Počkej, ale tím pádem, když je kousnu, tak oni se přeměnějí, ne? Hele, prej, že jsem to tam na to koukal, no. Že stačí, když je kousneš třeba jednou, dvakrát. Aha. Ale nesmíš furt, jakoby, protože ona tam jakoby na tý, když na ní koukneš, tak ona by měla mít nějaký limit. No, má, no. Polovinu tak, jsem vychlastala. No, tak na ní nekous, už do ní nekousej a pokousej někoho jiného. Protože přestala. Ona se jinak přemění, víš. Udělala jsem asi 3 takhle do půlky. Dobře, hele, mám ten oltář. No, takže takhle to vypadá. To vypadá prostě. Altar of Inspiration. Není tam dostatek krve. Dobře, tak já mám tady Blood Battle. A dal jsem tam teda krev. Je a tam tahle tam nejde? Jo, jde. Jaká? Co to bylo? Já jsem jí zničila, ale byla to tahleta. S tím netopířím. Okay. Tak to tam hoď. A víc jsem tam už dala jednu. Víc, protože tam je, ještě tam je nedostatek. Potřebujeme tam mít 100 upíří krve, máme 27 ze 100. Dobře. Ale nevím, jak to máme teda jako naplnit, teda to mi nějaký trošičku jako... To já jsem měla zrovna ten kyblik s tou krví. Aha. Už ji nemám, že jo. Sakra. Protože jsem tak trochu jako chcípla, no. Entity bylo do 9, počkej, o 6 tam bylo, tady kouknu na to, tohle má 10. Ježiš, mi to zase nefunguje, děláš selegraci, jak jsme si lidi udělali... Mně to funguje teda, musíš to držet dlouho. Jo. Drž to dlouho. Dejte nám B. Ne, mám kyblík z krví. Já ještě udělám jednu věc, tam si zase tohleto. A nejde to tam. Počkej. Maky, pojď sem. Co to je? Je to hustý. Vidíš ho, jak tady hraje na to? On... Proč jde furt za mnou? Cože? Počkej. Je, to je ten. To je krysář. Krysář, hustý. Tak já zabiju. Počkej, a on, ta krysa mě zabíjí úplně totálně, zab ho. A oni se dají ochočit ty krysy. No daj, ale počkej, právě jenom... Počkej, já nechci, aby mě tady žrali moje... No, ty krysy utekly. Vt... Nezískala jsi z něho nějakou flétnu? Ne, dostala jsem krysí maso. Tak to je napr, počkej, piper. Kouknul jsem se, Piper Head, Mor, a lapis a ingot, teda nugget gold. Dobře, no nicméně, takže jsme tady lidi dneska potkali krysaře, dobře, to bych teda nečekal, ale určitě já se hrozně těším, až se někdy koukneme do té Ratlandie, kde budeme teda mít ty všude tady máš krev. Ty krysy, Ale jde z toho jenom voda. Mhm, tak to je pěkně na prd. Ale kdyby jsi udělal neomezený ten, tak by to mohlo nemám. Být dobré. Ale to bys měl i tak vodu furt. A je to normální krev nebo upíří krev? Ne, je to krev prostě. No my tady potřebujeme upíří krev. Kde máme sebrat víc tý upíří krve? Nevím, ale mám lahvičku vody. Počkej, já tady dám, že... Blood...
A kde je tady ta upíří krev? Přesně, tady to je. Blood Battle Vampirism, ok. A to se dá vytvořit v... Vampirism Blood, taky ne. To se dá jenom najít, mi chcete říct? Tak asi jdem to zabíjet. Jakože, to ne, to mi neříkejte. Altar of Inspiration, no právě. Počkej, můžeme udělat ten, splnit ten quest, že jsme si odklikli. Tam získáme Blood Battle. Kde? V questech. Nevidím. Vidím. Dal jsem tam další krev, protože jsem získal zase další lahvičku. Já dám, taky dám. Takže máme, mám tam 36 zesta zatím. Mhm. A dostala jsem kosu. Kosu? Kosu. Ale má nějaký damage? Dobrý? Nevím. Aha. Dobře. Lukáš. Takže v Maki bude smrtka. Jo, to je garden, ale. Jo. Ti můžeš jen jako to, ti můžeš... Právě ti to, proto jsem ti to dala. Už to máš 45. No nic, tak půjdeme do toho upířího lesa. No jako asi budeme muset, no. Ty tam muset, máš no. Ten, ty tam máš port. Jo, pravda. Tak si tam portní a teda, portní pak mě. Počkej, jestli tam teda jako ještě furt ten port bude, jo? No nemám, nemám ten port. Lidičku, já jsem ještě jen kouknul v rychlosti na ty lahvičky a zjistil jsem, že vím už, jak to jde udělat. Potřebujeme jenom tyhle ty glass bottle, dáme shift, pravý tlačítko a mělo by to fungovat, ale proč to teďko nefunguje? Proč to nefunguje, lidi? Normálně jsem to měl v ruce. No, to by tam ukazovalo, že prostě stačí, když to máte a... To je docela divný. No tak dobře, tak nebudeme řešit tady to ten Altar of Inspiration a rovnou se vrhneme asi do... Když tady mám ještě Vampire Blood. Proč to tam nejde strčit, to je divný. Rovnou se koukneme na ten další quest ještě, to Altar of Infusion, protože to mě fakt štve. A nebo ještě tam máme nějaký quest, který se jmenuje Heartseeker. A počkej, nějaký... ty ironový blok... ingoty, myslím, že jsme získali já v tom nedru. Já je mám. Ty je máš? To máme nějaký meč, takže potřebuji jenom stick. Já jich mám 8, víš? Aha. Takže to bychom si mohli udělat, já potřebuji... Já jsem s nima, myslím, že minulý díl umřela. S čím? S těma těma ingotama. Aha, no tak já ti udělám meč, dík v pohodě. No teď v pohodě, můžeš. Aha, tady pojď. Jeden je vytvořený. A ty nemáš tohleto? Proč musíš vidět k tomu? Ne, nemám. Čuš na ten meč. Co to je hnusný. Vypadá dobře, co? Aka teda jako teda nechápu, měl by to být teda jako pro upíry asi spíš meč. Mhm. Ale nevím jako... Jako... Co? Primal Void Stone jsem dostala. Jo? Chceš to vidět? Co to? Okej. Okay. Tak to vypadá, já vím, to bude z jedné té dimenze. Asi vím z jaký. OK, tak udělali jsme další questík, super. My to hodíme sem třeba ty bedny. A teďko bychom teda mohli udělat ten Altar of Infusion, což by měla být teda věc, díky který bychom se měli ještě taky snad level upovat, jo? Obsidian a gold. Obsidian mám jenom jeden. Obsidiany, no, potřebujeme 4, ale tady byl taky nějaký obsidian. Já jsem tady taky nikdy měl. Tady je jeden, Promised Prince se jmenuje, ale je to obsidian, hele, tady máš. Je to obsidian, ale jmenuje se takhle, nevím proč. Jinak, já tady teda ještě splním tyhle ty questy, co to je? Inverted Stirrups, co to je, hele. Tak já skočím dolů pro ten obsidian. Můžeš, a koukej, co mám. Hele. Pust mě. Haló. Dej shift. Tady. Jako vážně... Je dobře. Nech mě. Já můžu chodit s Maki. Dobře, jak to je celkem zajímavý. OK, Maki teda půjde teda nabrat ten obsidian. A já se asi vrhnu do toho, že bych teda šel asi za nějakýma těma upírama. A zkusím od nich teda tím, že bych je pozabíjel nějaký upíry. Takže bych od nich... Ježišmá, co ty máme za stvůru? OK, tak to bych teda nečekal takhle v noci. Tak zkusím teda sebrat nějaký ty jejich lahvičky z nich, teda doufejme, že se mi to podaří. Jenom teda nevím, jakým směrem momentálně je ten upíří les, protože jak máme úplně totálně nový, ne že svět, ale ten... Jdeš správně. Jo? Jo. Maky, proč tady jsou prostě jiný úplně totálně monstra? Jak to mám vědět?
Nebo jakože tady máme upíra, ale to, co je za ním, to je jak nějaký Quasimodo. Okej. Okay. A jak vypadá Quasimodo? Nějaký Quasimodo tady teďko hodil dalších asi 10 zombíků tady spavnul. A jak vypadá Quasimodo? Quasimodo je ze Zvoník od Matky Boží, takový ten hrbáč. Jo. Už víš? Ne. No, tak nic. Nevadí. Okej, okay, nejmám upíra. Nicméně lidi, pokud jste to viděli, tak mi to všechno napište, z jakého to modu, pokud to znáte, protože to je fakt jako hustý. To bych fakt jako nečekal, jestli takový ložde, jestli teďko tady spavne 10 000 těch mobů, to bylo fakt jako zajímavý. A proč mi přijde, že teďko mi ho teda zabil nějaký ten creeper? Možná bych to mohl zkusit začít zabíjet tím novým mečem, že? To bych mohl zkusit, tak počkej, tam máme nějakýho taky upíra, dobrý den pane. Já už obsidian kupu. Ok. Kolik jich potřebujeme, 4? 4 no. Dobře. Když ty máš nějaký, jsi říkala. Jo, teď jsi mi ho házel. Čeká, on se furt nabíjí ten meč, to je na prd. Nabíjí se, tak. Dva, ježiš, proč mu dám tak málo damage? No. Já mu dávám po jednom damage, jako vážně. To bych asi radši možná vzala její, nevím, železnej. No, já beru ten diamantový radši, protože to mě fakt štve. Dobrý, tak z vampíra teda taky nic. No vampíra, upíra, ale tady máme ty dimenzionální dveře, máme tady. Mhm, já už kopu poslední a jdu domů. Dobře. A rovnou to vytvořím. Rovnou to můžeš krásně vytvořit, no já teda furt jako koukám, jestli tady bych něco jako třeba našel. Já si myslím, že možná ty lahvičky padaly z těch nějakých těch silnějších upírů, ale vůbec nevím. Jo. Ne, oh, Vampire Hunter, Maki. Já. Upíří Hunter. Užívej. No, já jdu po něm. Maki teďka udělá ten oltář. Jo. Oh, co? Maki, on mi dal na jeden hit. Ten Hunter, takže počkej, já si tam rychle musím tam jít. Chceš pomoct nebo? No, asi budeš muset, no, protože on mě dal na jeden hit, ty kráso. No, jako, jestli chceš, portni se, jo. A mě neportni, jo, dobrý, já ho dal, dobrý, v pohodě. Dobře, tak se portovat nebudu. Dal jsem úplně v klidu. Hele, upír, on nám žere naše krávy, ty jsou moje krávy, co mi je bereš? Zap ho. Sorry, krávo. Oh, počkej, co to je? To si můžu jak se tam dostal? To je celkem daleko. A on se portuje. Kdo? Do prdele. Ne, krávy! Creeper! Jsem tady. Dobrý. Co se stalo? Krávy, creeper, teleportovací... ten? Chápu, všechno. Hele, koukej, mám tady stan. Ne, neutíkej mi. Dal jsem tam stan. Dobře. No, další kráva ti utíká. Víš, se mě Maki teďko napadlo? Hele, mě se ty lahvičky zase naplnily. Čím? Jak jsem teďka kousala do ní. Mě tak teďko? No je to možné, že se to naplnilo do toho. Počkej, zabijem tu krávu, jo? Já jsem jí zabil, dobrý. Co takhle, kdybychom mohli vzít tu lahvičku a teďko dám to Včko? Počkej. Jo! Jo, ale počkej, mám tý krve tam jako moc v tom jako není, jo. No, já mám jednu plnější a jednu méně plnou. Tak já to zkusím ještě, ej, teď teda asi... A můžu si je prosím ještě rozmnožit předtím, když mě zabiješ. Šup. Rozmnož si je. A pak, dobře, a pak teda teď tu vysaju. Je mrtvá. A já mám plnou lahvičku asi evidentně. Ježíš, mano, to je tak kouzelný, jak se ty kravičky malý rodí úplně každá jiná. Ježíš, okej. A nemusel bys mě zabíjet všechny. No, dobrý, já mám plno docela, mám dvě, no ne, mám dvě. Skoro mám dvě plné lahvičky, jo. No, počkej, tak já tam teda tu krev taky naházím, pojď Maki, dáme tam tu krev. A já mám asi 4 rozdělený, jako ty, co to je? Co je? Ten stán. To jsem tam dal. Jo. To jsem sebral od toho upířího Huntera. No, hele, hodíme to tady do tohohle. 61 ze 100. Jinak teda tu věc, co si teda vycraftila, kam si dala? Jo, tady, pardon. Altar of Infusion, no. Tady ta věc, já si musím zase tady zapnout chat, já si to tady vždycky vypínám. No, máme noc a...
Počkej, you cannot use this altar at this level. Jak to, že na tom levelu furt to stále nemůžeme udělat, takže to je docela divný. Nevím tím pádem, jako jak se máme teda vylevlovat úplně. Mělo by to být pomocí tohoto oltáře, ale nevím teda, jak to teda v tom případě teda jako dál udělat. No, budu to muset ještě asi nějak jako do budoucna jako studovat víc. Mám další lahvičky. Já jsem teďko získal nějakou kuši, čuč. Hustý. To je automatická kuše, která v sobě může mít až 12 šípů. Víš, co mi to připomíná, jakou kuši? Van Helsing. Jo. Počkej, schválně, jestli to funguje. Jaha, oni to můžou používat jenom hantři. Fakt, že Van Helsing prostě, no. Tady máš smůlu. Dobrý, tak já hledám teda tady sem. A 79 ze 100 furt tu krev. Musíme sehnat víc krve, Maky. Jo, vždyť já už zabijím, v klidu. A koho zabíš? Krávy, ovce. Co ty slepice, když jsou tak hnusný. Proč tady chováme, boha? Co je hnusný? Ty slepice. Ty veliký? Jo. Kurň, já nic nevidím. Já taky ne. Nemůžou mít ty upíři lepší vidění, když jsou upíři? No to bude právě na tom dalším levelu, že jo? To budeš mít night vision, no takhle. To je úplně totálně naprd, že zatím jako to vůbec jako nejde vidět. No já už tady taky teda začínám chlastat nějakou ovci. Dobře, už jsem se řekla, že to jsou zase ty moje krávy. Kurňová se přeměnila. Máde po mně, dobře, jsem jí zabil na hit. Musíme sebrat víc. Kde je nějaká... Já vím, že teďko třeba nevidíte vůbec nic, jo? Jo, jako, my taky ne. Já jako taky nic nevidím. Tady je. Dobrý. A já budu tady dělat asi torčky, protože to je pět tady na prd. I když potom až budeme mít ten... Ne, ty běž do háje. OK, dalších 10 těch zombíků a jde to všechno na mě. Vypadni! Co to je sakra za zrudu? Z jaký dimenze to sakra vylezlo? Do prčic, ovce, jde po mně. Stal se z ní upír. Ne, že by mi to vadilo. Upíří ovce. Já jako fakt reálně nevidím ani prd. Já tady třeba tady nějaký skeleton a prostě nevidím. Ježíš Mara, ta ovce už jde do mě, do háje. Nemůžeš jít po někom jiným, tady třeba po té vyčce? Dobře. Jo, hele, nevím. Myslím si, že jako takhle asi nenajdeme moc tý krve, teda bych se ti přiznal. Už jenom kousek, 93 ze 100 máme. Tak... Jo, a proč mi tady chybí ovce? Já nevím, já je nezabíjel. Maky. Ale nevím. Dobře, tak zabij... Ty, nebo zabij, vysaj ty krávy. Pomalu, ale jistě. Je to už je upíří ta kráva, jo, tak mám jí si zabít, ne? Jo, můžeš. Na hit. Mám já asi. Už mám zase krev, tak doufám, že už to bude stačit. Dobře. Prosím, ať to stačí a já jsem hlavně zvědavý, co se stane, když to dáme na těch 100%. 97, to mě poser. Ne. A jaká ji musím zabít, no. Bože. Chtěla jsem si ji nechat. No tak když tak naženeš nějakou jinou ještě. No dobře. Ne, mám tady ty dvě malý aspoň. No tak vidí, ještě ti vyrostou a můžeš rozmnožovat hezky dál. Když já mám tamhle ovci nějakou, jenže to se přes toho zase nedostanu. Proč to tady takhle úplně naprd? Musíme tady udělat nějaký mosty prostě, aby jsme se mohli dostávat přes to. Jo, jo. No taky by se mohl zapojit, že jo? Ne. 98. Ne, no tak víš si co, Maky, já to nechtěl udělat, ale pojď sem. Jo, do mě, jo. Pojď sem. Ale... To nefunguje. Kurňa! To si děláš srandu, ne? Ne, najdem prostě, najdem jí. Poslední. Ok, už to mám, už super, běžím domů. Super, super, super. K ní dej port, no, dobrý, ty seš tamhle. Já mám ten home totiž na straně toho domu. Jasný. Tudou. 100%. A nic. Ještě tam jako mám, jo. Jo, aha. Tím, že... Co to bylo? Nevím. A proč tam je už 60 ze 100? Já jsem dal pravý tlačítko. There is not enough blood in the altar. Nahoře se nic neudělalo. Nic? Ne. Jenom tady vidím jako... Že tady někdo umřel. Já vidím! Já mám level 2! Dej na to pravý tlačítko. To by se to přidalo. Takže vlastně 40 tý krve jsme právě potřebovali na to, aby jsme mohli mít tý level 2. Jasně, a teďko jsi evidentně... Jo, získali jsme jeden skill point. A můžeme mít night vision.
A kde zase najdu? No, daj Ečko. Jo, zase nahoře, už vím. Ty upíří ty tesáky a máš tam Night Vision. Paráda, takže takhle se můžeme lidi level upovat v tomhletom. Aka teda potřebujeme teda nějaký ty, jak jsem říkal, teda nějak jako, asi víc tý krve, no prostě. No, ale nesmíš mi prostě zabíjet ty krávy, že jo? Jo, ale potom teda koukám, že tady máme ještě potom další quest, to už dneska dělat nebudem, ale je tady quest, který se jmenuje Tasty. Fast food. But for vampires. Ooh. Že jako fast food pro upíry. Což bude to, že bychom si měli udělat nějaký blood grinder. Ty jsi mi ty krávy zabil. Ne. A kde jsou? Nevím. Blood thief. A je tamhle. A container na krev. A což bychom teda mohli udělat příště třeba s maky. Ok. To by bylo hodně zajímavý. No nicmé potom teda, ale vlastně uděláme tady tu věc. A potom už to bude hodně zajímavý, už z toho důvodu, že půjdeme zabíjet, jakože za upíry, protože budeme mít za úkol, aby jsme zabili 5 upířích baronů, co jsou ty nejsilnější upíři, co tady jsou. A zabít, tady i kráva. A zabít 16 upířích hunterů. A získáme za to deštník, který nám umožní chodit na sluníčku. Takže to bude zajímavý. Dobrý, já myslím, že tady dneska můžeme ukončit. Trošku jsme postoupili teda v těch upírech a jo, doufám, že se vám videjko líbilo. Tak jo, mějte se nad tím a příště čus. Čus.